Příjemné úterní odpoledne, nebo vlastně už takový podvečer. Vítám vás tady společně s Petrem. Ahoj. Čau, Petře. Ahoj. Petr si udělal čas a dorazil k nám tak, aby mohl splnit svoji povinnost, kterou de facto hodil do placu tím, že recenzoval hru Dirt 5. Právě tak. Dirt 5 budeme dneska hrát. Petře, přesně tak. Jak se těšil na dnešní stream? Docela dost, je to osvěžující být na streamu po dlouhé době zase upřímně. Moc často to nedělám, není na to moc prostor z mý strany, bohužel kvůli času, jak ti někdo nařknul, že mě moc utápíš dotazama a poslední recenzi, tak není to tak, je to můj čas, který mi brání se tady účastnit častěji. Jo, takhle, tam to někdo psal. Měl ti to vyčetnout, že jsi moc prudkej na mě, že bys mě měl nechat povídat, takže není to Zdeňkův problém. Nicméně tenhle stream se nám hodí z toho důvodu, že já jsem hru hrál na PS4 Pro, my tady hrajeme teďka verzi, která je upgrade vlastně na Xbox Series X, říkám to správně. Je to tak, máme tady Xbox Series X, já ho nosím jako kočka koťata poslední dny tam a zpátky, takže máme tady samozřejmě připravenou speciální tapetu, custom made. Nedělal to Microsoft přímo? Ne, nedělal to Microsoft, dělal jsem to já. No a hrát tedy budeme Dirt 5 v té vylepšené verzi. Nebudeme tedy ale moci využít 120 fps, protože stream je pouze 60 fps. Takže, jenom 60, tak co jsme to za takže prezenty? Takže to bohužel úplně k vám nedoputuje, ale jak už to tak s těma streamama bývá a jak už to asi takhle bude v rámci nových konzolí dost často, tak ano, ty hry prostě umí běžet ve vysokém rozlišení, ve vysokých snímcích za vteřinu, nebo za sekundu lépe řečeno, ale ten stream samotný je prostě 1080p, 60 fps a prostě nemůžeme z toho posuzovat tu výslednou kvalitu. Já jsem na to nicméně zvědavej, hodně, protože jsem Dirt 5 pouze spustil, de facto, abych ověřil, že to funguje, že to běží korektně, ale vlastně jsem to vůbec neměl čas hrát a těším se na to, co nám, Petře, ukážeš. Já jenom připomenu, ty jsi to teda samozřejmě už recenzoval, ta recenza vyšla vlastně před týdnem, minulý úterý. Hře jsme udělili 6 z 10, přesně tak. Ty důvody jsou všechny řečený v té docela dlouhé recenzi, takže pokud byste měli takový ty obecné otázky, prostě typu, jak je to, já nevím, strukturovaný, kolik je tam aut, závodů a tak dále, tak jako asi na to dojde i třeba během toho dnešního streamu, ale pokud prostě chcete takový ty komplexní otázky, tak se opravdu radši podívejte na tu samotnou recenzi a tenhle stream pojďme prostě věnovat těm bezprostředním dojmům. Tak. Pro tebe to je vlastně i premiéra s Xboxem novým, viď? V podstatě ano, já jsem úplně dneska fakt jako spousta nových věcí. Co se týká těch dotazů, tak samozřejmě ptejte se, rádi zodpovíme všechno, co půjde. Na straně druhý, jak říkal Zdeněk v té naší recenzi, je řečena spousta faktografie. Spousta věcí, které my vám tady teďka ukážeme, tak ani upřímně se neopírají tolik o, řekněme, o to finální hodnocení. To, co my uvidíme, tak je hlavně gameplay, nějaký začátky, kde si prostě dáme několik aut a několik disciplín. Ostatně je to začátek, je to hra, která nemá v tuhle chvíli žádný progres, nebo možná jenom ten úvodní závod jsem tam odjel, ale jsem v tom menu té kariéry a de facto je to opravdu úplný začátek, takže si to můžeme fakt projít od samého úvodu a vy vlastně aspoň uvidíte i to, jak je to v té úvodní hodince vlastně připravený, tak abyste se do toho mohli kousnout. Ta nejhezčí část hry, tak tý my budeme mít většinu, což jsou ty závody samotný. Jak jsem říkal, tak Raytracing tam byl. Krásný, tak já jsem přerušil rychlosti. Můžeme tohle? Jo, jo. Super. Tak gameplay samotný je něco, co je na Dirt 5 skutečně nejlepší. Jedna z věcí, na kterou já jsem si stěžoval, tak je spíš ta celková meta zatím. Způsob, jak fungují odměny, co ti přináší, jak moc podstatný jsou a zkrátka, jak velký význam v té hře mají. Ostatně Dirt 5 je arkáda proti Dirt Rally 2 jednoznačně na té druhé straně spektra. Jasně, není to ani vlastně stejná série. Že přesně tak, proto se oddělili, že už to není Dirt Rally, už to není, nebo jak jsem to dal na začátku? Colin McRae Dirt. Colin McRae Dirt, jasně, a pak se úplně odštěpili, pak to dělali separátní značky. Přesně tak, a pak už to bylo jenom Dirt a to jméno toho slavního závodníka rally tam zmizelo, že v době, kdy tedy stejně jako sám závodník, bohužel, nešťastnou, času. Nešťastnou shodou okolností, bohužel z tohohle světa odešel. Ale hra tady je, takže už si tady můžeme užít tohle ty první odlesky, je nějaká první změna oproti PS4 verzi. Ta PS4 varianta vlastně v tom menu byla dost ošklivá, musím říct, vlastně úplně kontrastně ošklivá proti samotným gameplay, až jako skokově, což mě překvapilo. Samozřejmě pohled na Škodu je pro nás, co je pro Čechy, super. Škodovka pořád se bohužel neobjevuje v tolika hrách, jak bychom chtěli. Nicméně rally tituly obecně jsou jedny z těch, který zastupují nejčastěji. Mohl bys ještě, prosím tě, než se pustíme tady do závodu, mrknout do nějakého menu, do nějakého nastavení, jenomže bychom se podívali, jestli tam jsou, ani ne snad na zvuk, ale spíš právě na ten obraz. Jestli tam jsou nějaké věci. Tak máme na výběr, tady jsou nějaké gameplay, jasně, video options. A myslím, že budeme mezi kvalitou a samotným. Anebo těma snímkama. Což je podivný, chceš rozlišení anebo kvalitu obrazu? No, my tady určitě budeme mít rozlišení, protože
pokud se tady sníží FPSka, tak my to tady nepocítíme. Prostě 60 by to mělo běžet i ve 4K. Divná je ta formulace, víš, jakože chceš větší rozlišení nebo větší kvalitu obrazu. Věci, které by se skoro mohly nabízet. A jo, to je zvláštní. Zdá se mi to trošku jako možná bug, protože samozřejmě jednoznačně to říká kvalita nebo frame rate v tom popisku. Mám pocit, že na PS4 to nebylo takhle zprasený. Nicméně, co dáme si image quality. Dáme si image quality. Uvidíme, co to znamená, necháme na to původní nastavení. Z pohledu zvuku nechceme něco nastavovat, aby divákům nevypadly uši. Potřeba, oni nám můžou zahlásit, jestli to je příliš hlasitý. Dobře, nebo tak ne, to nám když tak říčte. Co, jak si nastavíme hru, aby jsme jenom viděli, s čím jednáme. Ano, to jasný. Nastavení kariéry vnímám ve smyslu umělé inteligence a i nějaký inteligence. Já to jsem zopakoval, dvě inteligence. Necháme médium. Převodovka automatická, budu mít co dělat, abych mluvil a řídil, takže to nebudeme blbnout. Nastavení všech pomocníků, ABS, trakce, stabilitu necháme na minimum. I když je vypneš, tak dělá to trošku víc, ale není to až takový znatelný rozdíl. Autobrake? Ten je naštěstí vypnutý, ale je to arkáda pro nový lidi, takže to je samozřejmě ten důvod, proč tam jsou i takovéhle věci. Změna nastavení regionu netřeba zmiňovat, Čechy tam jsou, to je to poslední, co potřebujeme. Jak vidíš, tak ten samotný výběr režimu není nějak extra velký, hlavně dominantně ta kariéra samotná, ta skutečně tvoří většinu. Arkáda ti dovoluje vyzkoušet všechno možné v nějaký nestrukturovaný podobě a Playgrounds ti dovolí stavět nějaký arény, to se podíváme pak ve finále. To si ostatně o tom mluvil, kam se dostaneme. Recenzi, přesně. Tak, ta samotná kariéra je rozházená do nějakých tří hlavních kategorií, s tím, že ta hlavní jsou samozřejmě events, který se rozprostírají na nějakých, já nevím, 375 dnů, třeba kolik 120 závodů cca plus minus, protože každý závod ti může dát nějaký tři stenty, který máš tady vlevo. V podstatě, co umístění, to je jeden stemp, když jedeš první, tak dostaneš všechny tři. Jak vidíš, tak každý event má pak nějaký event objectives, jakoby sekundární hodiny. Mm-hmm. Ty ti přidávají ne nutně ty stempy, ale XPčka. Čím víc XPček, tím rychleji upgradeíš. Ve smyslu tvýho profilu a odemčených věcí v podobě vizuálů a nových aut, který můžeš kupovat. A sponzory. Zatím máme jednoho, úvodní Codemasters na sponzoru, což je hodně hezký, když to dělají. Další odemkneme v průběhu několika dalších závodů. Kdyby jsi první odjel, takže už jsi profík. Jo, tak první už jsem asi dal. Už tady padají různý nějaký postřehy, jako kdyby vypadalo, že ty kola třeba vůbec nepatří k tomu autu. To mě vlastně ani tak nepřijde upřímně. To je asi v pohodě, ty spousta těch továrních kol má různou podobu, jsou spíš jako placeholdery, než tam narvou něco oficiálního. Jasně. Projdeme si nějakou první kategorii, jak vidíš, tady ty nemáme ještě úplně moc peněz, takže utrácet nemůžeme. Polo, Super Citroen C3 RS, vlastně divně ošklivý auto, ale chápu, že je funkční. A samozřejmě Fiesta, Blok by měl radost. Ale my budeme samozřejmě našinci. Nemáme žádný polepy, hra neobsahuje oficiální nebo jakkoliv oficiální livery, který by si mohl na to auto nahodit, pak si ho musíš sám nadefinovat ve svém editoru, což se taky ukážeme v průběhu následujícího povídání. Zatím nebudeme šaškovat, potřebujeme vidět nějaký peníze. Byl tady dotaz od Trendalixe. Myslíte si, kluci, že to bude upgrade v podobě nových věcí a možností, nebo se to týká jenom grafiky? Ta hra by měla být identická ve smyslu obsahu, ve smyslu toho, co nabízí, a ten upgrade, který přišel pro nový konzole, tak opravdu přináší tedy tu podporu těch 120 FPS, případně tedy ten ray tracing a nějaký ty nový prvky té grafiky. Celkově, ale vlastně, když se nějak tak jako vybavuju, jak třeba vypadaly ty tvoje záběry z PS4 natočený právě pro potřeby té recenze, tak mi to vlastně nepřijde zas až tak nějak jako úplně pompézní. Samozřejmě jsou tady ty RTX efekty, to znamená, že se všechno tak jako leskne a hodně se to zrcadlí, až to třeba na té fáby v té garáži dle mýho skoro bylo takový jako nepřirozený. Asi lepší je to na těch kalužích, ale že by tam třeba bylo prostě, já nevím, jako lepší zpracování toho bahna, o kterým Digital Foundry vlastně básnili v tom preview, ty nějaký verze, kterou měli k dispozici, tak to teda úplně nutně jako bych nepodepisoval, jo? Vlastně to nepřijde jako něco skvělého, nebo fantastického. Abych si pak chtěl ještě vyzkoušet tuhle next gen variantu na normální televizi na stejných podmínkách, jasně. Protože to, co vidím takhle, tak se nezdá jako nějaký velký upgrade upřímně. Taky ještě musím podotknout, že máme vypnutý HDR, vzhledem k tomu, že do toho streamu to většinou dost zlobí a dělá to takový stream takový nepříjemný ocas za těma konturama vždycky. Aha. Takže to je i HDR-ko je vypnutý, ale i s tím budeme určitě operovat. I my se de facto učíme pořád ještě zpracovávat ten obraz těch nových konzolí, ať se to týká offline videí, to znamená videí, které stříháme s Jirkou v našich programech, recenze a podobně, a i co se týká streamu. Ale prostě to berte tak, že dneska to vlastně Xbox vychází. To je pravda, my jsme hrajeme to neuvěřitelně, jak daleko jsme se dostali. No a taky neuvěřitelně, jak daleko se dostal ty, ale oni vlastně nejsou zase tak daleko. Ne, je to dobrý. Samozřejmě
lidi, co hrajou závodní hry často, tak nebudou mít s tou obtížností nějaký velký problém. Nutno ale podotknout, že závody, na které narazíme velmi brzy, jsou dost nekonzistentní v těchto věcech a já mám skoro pocit, že to je spíš otázka nějakého ladění a bavu vysloveně. Protože jak vidíš, tak tady jsem se bez nějakých velkých problémů, i když nejezdím úplně jako dobře, dostal dopředu prakticky okamžitě a ty oponenti se budou pravděpodobně tíhle pozici držet celou dobu závodu, možná i dokonce jako budou upadat trošku po zem. Pak jsou ale závody, kde se konkrétně tam bavíme o nějakých specifických třídách, jako jsou takový ty velký traky podivníky, nevím, jak se jmenuje, jak se jim oficiálně říká, tak tam často dostáváš hroznou bídu a máš co dělat, aby si vůbec udržel na té první pozici nebo se na ní dostal třeba do celý závod. Jasně. Takže skutečně tady spousta variability ve smyslu, jaký závodní kategorie používáš, jaký auta a jakou trať, protože tohle jsou vlastně dvě největší nějaký porce obsahu v hře a spojení s nějakým jako množstvím kombinací, které můžou nastat. Je tady samozřejmě spoustu zase dalších nějakých postřehů, dotazů. Jak to je, kdyby bylo hodně pozadu za těma závodníkama, tak to jsi tady vysvětloval, nějaký to gumový lano. Ve smyslu rubberbandingu mám pocit, že tady není tak silný jako v jiných hrách. Teďka jsem například hrál na recenzi Michalského kursu a tam je rubberbanding dost výrazný. Tady to není až tak zlý, tady je to zkrátka spíš jenom daný nějakým konfigem, který běží. Nadhazujete tady, abychom vyzkoušeli split screen a to je vlastně věc, kterou bychom teoreticky vyzkoušet mohli, protože Xboxový ovladač ten starý na novým Xboxu funguje, takže já pak to zkusím tady nějak propojit v průběhu tohohle z toho streamu, ale mohli bychom to vyzkoušet i jako for science, jak to vlastně zvládá Xbox Series X. To je pravda, tady by to mohlo docela dávat smysl, ostatně u split screen si často stěžujeme na to, že výkonný konzole zkrátka nedovoluje vykreslit dva rozdílné obrazy nebo dvě rozdílné kamery tak hezky, jako jedna. Tak třeba to je jeden jako z improvementů, který může být fakt výhodný pro výhodný. Padá tady komentář i stran zpracování těch kapek deště, že to vypadá jako kdyby Drive Club stále byl nepřekonán. Pořád je, ale Drive Clubový kapky jsou úplně z jiný planety. Já nevím, kdo to vyráběl, asi někdo z oblasti 51, protože obecně Drive Club je do dneška jedna z nejkrásnějších her, která v tomhle ohledu přečila svoji dobu, která si tyká i s Forzou a Gran Turismo ve smyslu kvality. Bohužel teda měla teďka nedávno byla vypnutá dokonce duším, co se serveru týká. Ano, už vlastně online tam není. A ten online zrovna tvořil docela velkou část, takže bohužel. Ale ty tratě, my si jich projedeme několik a musím říct, že to je pro mě absolutní, nebo tam nejvíc, řekněme nějakým způsobem, atraktivní část Virtu. To, jak jsou odlišní, jak vypadají, jak se prezentují. Je vidět, že ta sázka na arkádu v tomhle ohledu vlastně dělá svoje. Když máš ty ruce otevřený, nemáš je svázaný licencí a dalšíma nějakýma jako faktografickýma věcma, tak si skutečně můžeš vyhodit z kopítka a udělat něco jako tady, nebo jako třeba v minulých Motorstormech. To byl Motorstorm a jiný arkády, který zkrátka můžou jako běsnit a vytvářet fakt podivnosti. Jirka Benny se tě, Petře, ptá, jestli myslíš, že by hře pomohly dodatečné bezplatné updaty, nový obsah obecně, nebo že to není problém Virtu? To podle mě není problém. Podle mě, když by si předával obsah, tak jenom nafukuješ to, co tam je, ale nedáváš tomu nějaký větší využití, což je ostatně to, na co já jsem se stěžoval v recenzi. A jeden z důvodů, proč já jsem ti doma dal šestku. Jo? Protože to množství kontentu je už takhle dost velký, těch aut je spousta. Jejich využití už je pak bohužel docela ušlapaný, protože zkrátka tím, že to arkáda, tak nemáš úplně nutnost nebo potřebu využít vlastně všechny. Chovají se velmi podobně, jsou mezi nimi relativně malý rozdíl. No, my už tady na pozadí slyšíme i tedy tu dvojici těch z Donatu. Tak ano, nějakých komentátorů. Tak to jsou, pokud sledujete YouTubeový kanál, tak Donat Media mají celkem funky kanál v autech, takový dost přístupný. A tyhle dva lidi byli přizvaní vlastně už i k té počáteční marketingové kampani a byli jedni z těch, kteří propagovali. A současně s tím tam pak teda vystupuje i ta postava Nolan Norta a Troy Bakera. Tak. AJ bude vlastně mluvit za chviličku. Ten je jeden, vlastně asi jedna z těch stěžejních postav v tom všem. Bohužel to zapojení těchto figur není úplně podle mě jako optimální, mohli tomu možná trošičku víc, zvlášť když jsou takové persony, zvlášť jako Troy Baker je dneska člověk, co dubuje snad 80% her ve větší či menší míře, takže si možná mohli trošku líp dovolit je začlenit do toho všeho. Vy tady komentujete nějakým způsobem tady kvalitu toho streamu. Nutno říct, že my na ní nic neměníme. Ten stream běží v Full HD 60 fps s encoderem X264 a 12 megabitů bitrate a to je to maximum, který se dá na YouTube poslat ve streamovaném videu. Vzhledem k tomu, že to je hra, která je dost rychlá, kde se opravdu ten obraz neustále mění, tak k těm artefaktům opravdu dochází dost razantně. Takže ať už to prostě takhle je nebo není, my s tím nemůžeme nic udělat. Bohužel, takhle to prostě je a pokud bychom nemohli zvednout ten bitrate, tak, nebo takhle, protože nemůžeme zvednout ten bitrate, tak ten obraz prostě nebude lepší. A
jediný, co se snažíme s Jirkou, byť to pořád nechcem úplně považovat za nějaký pravidlo, protože určitě budou i recenze, které nebudou ve 4K, ale snažíme se prostě ty videa, které natáčíme na nových konzolích, ve 4K zpracovávat, byť to stojí jako násobný úsilí, tak prostě, abyste ten obraz měli co nejkvalitnější, to jde. Ale i ten samozřejmě YouTube zkomprimuje. Mm-hmm. Promiň za tenhle ten technický odskok, ale samozřejmě říct, tady to. Pojďme se tady podívat do Foki di Giovo, do Itálie. A nejsem úplně Ital, ne? To... Foki, no tak jedno, ne, neříkajte náhodou Ne, já bych řekl, že tam bude Foki. Já myslím, protože... že oni jde spouče a šel, nebo ne? No, když jsou, když jsou dvě C, tak se to čte jako čo, klidně mi někdo v chatu opravte. Nějaký rodilý Ital, aspoň tady. Přesně, máme. Doufám, že tady bude nějaký. Každopádně. Přepneme si kameru, jsme měli trošku jinou perspektivu. Jasně, to určitě někteří naši diváci docení. Jak rychle se střídají ty typy těch závodů na té mapě? Je to opravdu jako, že furt máš něco nového? Tak není tam žádný systém zatím, skutečně ta filozofie je taková, hodíme na tebe co nejvíc věcí, jak se co nejrychleji střídají. Myslím, že je jako validní strategie, zkrátka tohle je takový trend lidí, nebo aby se lidi nenudili, zkrátka ukážeme ti všechno, co v té hře, aby si byl jako načnutej a neodešel nám, aby jsme se neschválili nějaký tajemství, což je a není špatně podle mě. Dobrý je, že velmi rychle si ošaháš řadu věcí, které se ti prostě můžou líbit současně, ale zase, jak jsem říkal, velmi rychle pochopí, že ten potenciál ti hra ukáže velmi rychle a už ho možná nevyšlo v průběhu času. To znamená, že takhle ti na stajnoku, tohle se hýbeš a moc nějakých překvapení už tam není. Jak vidíš, tak i ten režim se jmenuje Stampede, protože jsme hráči, to byl Ready Raid. Byť by se to mohlo tvářit jako úplně jiný mod tou prezentací, ano. Tak vlastně není. Vlastně je to další jako kruhový závod na trošku jako divočejší okruzí, jako jsme v nějakém molu, akorát se teda jsme se vzali tady ty monstrozity, které už nejsou ty malý rady a utahbytí. Hele, já jako rozhodně nechci znít jako nějaký hnidopik, nebo prostě člověk, který by tady pohledem prostě na hru, a to já ji tady vidím ještě jako neskomprimovanou, hned jako něco jako odsuzovat to, ale hele, mě už z těch videí, které byly k dispozici, se mi to jako příliš nezdálo a já jako fakt teda nejsem úplně tou grafikou spokojený. A navíc, co mě ale jako trápí vlastně možná trochu víc, než ta skutečnost, že to opravdu nepůsobí graficky, alespoň takhle, co sleduju nějak extra jako úplatně. Takže ta fyzika té trati není nějaká extra jako super, protože mě vlastně přijde... No tam není, je to čistě vizuální postavy. Tam se prostě nic nemění. Ne, ta trať se nedeformuje. Jo, samozřejmě jako ty povrchy jako rozdílný jsou, když jedeš na ledu, na bahně, to jo. Tomu rozumím. Ale ta deformace tady není, no, pokud je taky tak marginální, že jakoby je nepoznatelná. Jo, a navíc v tím, jak rychle se ten vlastně závod odehraje, tak ani nemáš možnost nějak jako vyzkoušet v podstatě, protože veškeré jako fyzikální věci a deformace terénu mají smysl jako v simulacích, kde trávíš na ty dlouhou dobu a dokážeš poznat a ocenit ten rozdíl případně. Tady si myslím, že to nemá úplně jako praktický využití. Jo, a pokud to tam je, tak já jsem to nějakým způsobem ani nezměřil během toho svého hraní, byť jsem vždy tam strávil spoustu hodin. Takže ani upřímně nevím, jestli bylo nějakým způsobem propagovaný jako součást nějakého feature setu. Ale furt se mluvilo o tom, že prostě třeba to bahno, který tam stříká, tak je, to teda psali Digital Foundry, že jsou to jako fyzikálně vytvořený prostě nějaký kapky, které jako ulpívají na tom autě, co si ostatně tady asi děje, ale vlastně nejsem schopný posoudit, jestli je to jenom jako gimmick. Pojďme se na to zkusit podívat od toho nárazníku, jestli není pro tebe problém. Není, akorát co problém, možná, že to je fakt rychlý. Možná ještě nárazník, ještě dolů, jasně, úplně jako abychom viděli tu trať. Jo, to oni můžou mít jako třeba nějaký jako hmotnější jako model, ale současně nemusí být úplně aplikovaný na fyziku, jasně. Například. Tak, dej mi trošku blíž k hlavě, abych byl slyšet víc. Asi jo, protože já tady řvu a Petr není slyšet. Já s tím z nějakého důvodu mám problém, ten mikrofon mi filtruje hlas, protože mě nechce slyšet. Tak já to ještě tady stlumím trochu. Mám tak otravný hlas, že mi to úplně filtruje samo, ta technologie. Tak, to byl Rally Raid, konec, ty závody od Seipai, což je jako jedna z výhod. Jasně. Nemyslím to nějak špatně, ani dobře. Myslím, že to prostě má svoje výhody. Teďka se ukáže, co se otevře dál, protože v tuhle chvíli to větvení závodu není nějak extra široký. V průběhu času se ti otevřou vlastně 4 různé varianty a cesty a ty se musíš nějakou z nich vydat. To znamená, aby si skutečně dokončil všechno, co v té hře je a co nabízí každý závod, tak musíš jako budit prakticky úplně cokoliv. Jo, v tomhle ohledu takový ty lidi, co chtějí kompletovat všechno, tak se docela zapotí. Tady to nebude úplně sranda, pokud máte ten jako tu nutnost, ten nutkavý pocit dokončovat cokoliv jako já, tak se možná trošku zapotíte. Co se týká těch odměn, který dostáváš, tak XPčka, nějaká reputace, samozřejmě peníze a unlocky. Jak jsem říkal, unlocky
otevírají hlavně nové vizuální věci, to znamená polepy, barvy, sloty na auta, pak nějaký předpřipravený takový ty vizuální celkový jako polepy na ne ty malinký decals, že jo, jednotlivý samolepky a podobně, ale celý hotový set. Ten obal, jasně. Celý set. A pak samozřejmě auta, který si můžeš koupit. To znamená, auto ty neodemkneš, že by bylo tvoje, ale dostaneš možnost si ho vlastně pořídit, což je asi nejsmyslplnější využití peněz. Jasně. Tak, co my jsme hráli Stampede a Rally Raid, teďka se tím pádem dejme Land Rush. Na zdraví. Land Rush je... Ale tady ty stroje mě prostě hrozně baví. To je strašný traktor takový. Já vlastně nevím, neznám ani tady ty věci, nevím, z čeho to pochází, je to samozřejmě něco asi amerického, protože to je prostě motor s velkýma kolama. Předpokládám, že to je prostě murika, to znamená 850 koní, asi víš, o co jde. Můžete nás někdo, když tak opravit, kde má tenhle seriál kořeny, protože zase nějaké ježdění do kopců a blbnutí. Ten vozový park nebo množství jednotlivých tříd je fakt široký. Po tomhle závodě si projedeme ty kategorie, abyste viděli, co všechno hra vlastně nabízí, což je jako docela úctyhodný. Tady skutečně jako hmotou a množstvím nešetřili. To je fakt jako překvapivý, kolik toho tam narvali. Hodně asi pracovali s licencema z minulých her, jako Dirt Rally a podobně, který se snadno přepoužívají. Když jsme, že jsme v Řecku a... Kastráky Village? Ta vesnička se jmenuje Kastráky. Kastráky jsou nejlepší. Když budeš zlobit, tak tě vykastrákujou. Tak, to je docela vtipný. Hele, ta grafika mě upřímně taky trošku zasáhla jako nějak nepříjemně, protože když na to koukáš z dálky na velký televizi, když jsem to hrál doma na P4C, tam mi to přišlo mnohem hezčí vlastně. Hodně to dělá hodně i ta vzdálenost určitě. A vlastně mi to přijde o trošku ošklivější v tomhle pohledu než ta P4-ková verze, ale je to asi hodně daný setupem. Tady jasně. Bych skutečně asi jako chtěl testovat na identických podmínkách, aby jsme to mohli ocenit. Ono i to HDR podle mě udělá hodně, ale jak říkám, prostě na ten stream to není jako dobrý. Já jsem to zkoušel a prostě nevypadá to pěkně. Takže mi to ještě nějak jako zkusíme samozřejmě poštelovat, možná je to nějaký můj jako pocit. Můžeme to teoreticky zkusit zapnout v průběhu toho streamu, to není asi problém. A možná, že to tomu dodá takový jako lepší barvy, nevím, některé věci prostě nebudou tak přepálený, hele, těžko říct. Říkám, můžeme to vyzkoušet podobně i jako ten split screen. Tady jako na tebou lidi dělá letadlo, to jsem pochopil, to bylo jako takový, že se tam furt strašně věcí děje. Dynamika. Můžeš nám zkusit to hodit ještě zpátky do kokpitu, aby jsme viděli ty ruce, jasně. Ty ruce jsou prostě rychlý, to je prokletí všech jako arkádových her, který se musí jako, který mají rychlý reakce, rychlou intenzitu toho otáčení, tak to prostě ostatně ani simulace to nedokážou dobře udělat, pokud tam není nějaká jako umělá interpolace. Jasně. Myslím, že Gran Turismo to má pár dalších her, který si s tím skutečně dali tu práci, ale pokud prostě auta reagují takhle instantně, tak to bohužel asi jako líp nejde. Buď to můžeš fejkovat nějakým způsobem a prostě simulovat to, že tam, kde by doopravdy udělal ten závodník dvě otáčky, tak ty uděláš prostě půlku, aby to nebylo úplně jako nechutný, anebo to úplně nechat jako vypálit do nebe, jako třeba se to korza na konzolích bez volantu, kdy ty pohyby volantu jsou prostě instantní. Jasně, chápu. To tam pak prostě tam nemusí úplně jako okula hodit, ale tak je to prostě vytvoření. Sluší se asi ještě podotknout ten jízdní model, nebo ne jízdní model, ten model poškození. Ten je čistě vizuální, nedochází k žádným mechanickým poškozením, protože upřímně v tom bordelu by se byl asi docela jako zničený. V momentě, kdy do zatáčky vjede 15 lidí a úplně jako nejsou nějak ochotní tě brát v potaz, tak by si asi rychle dojel ten závod. Nicméně, jak vidíš, teďka jsem zase v závodě, kde já jsem první a jako... No ale jako oparní. Extrémně jako velkým náskokem, jo, a to se nesnažím, to prostě tady jedeme a nějak jako jednoduše prostě ty zatáčíš, nic moc neděláš. To je zvláštní, ale tak možná už prostě i proto rozumím, proč teda si tomu nakonec dal těch 6. Jasně. Samozřejmě jako odpověď na tom... Dobře. Ale... Opravdu. Věkně. Co to bylo? Odpověď na to někoho může být, tak tady prostě na maximální obtížnost, ale to není řešení, to je prostě nekonzistence toho všeho. Jo, když to mám teďka na max, tak samozřejmě to bude těžší, ale některé závody pro změnu budou nehratelné, protože prostě neuděláš nic. Takže tady to jsou věci, které se musí jako vyladit systémově a ne ladit jako individuálně podle toho, co mi zrovna jde nebo nejde, tak to prostě nemá být. Tak to je Salto Mortale tady určitě jako naši diváci. To bylo všechno real a nevím, co vám to nezdá. Tady se smálo trochu. Takhle jezdí bálaři se všem samozřejmě. Tak, jinak tady pak spoustu lidí tady mluví o Drive Clubu, že by chtěli, aby se to vrátilo. Nutno teda říct, že Evolution Studio již není a Drive Club de facto taky není. Takže ten návrat Drive Clubu bude asi hodně problematický, respektive jako velmi nepravděpodobný spíš. Řečeno, takže... Na druhou stranu ta značka by se v nějaký formě třeba vrátit mohla v budoucnosti. Otázka, kdo by to dělal a kdo by byl vhodný pro to, protože upřímně.
jaký jako studia závodní Sony má a jsou jako ověřený, a moc jich není. I Polyphony Digital, co by dvorní vyváři, nejsou úplně spolehlivý v nějakém dodání, tak, no, tak snad zlomějí kletbu teďka s novým Gran Turismem. To mělo dorazit v první polovině příštího roku, to je informace, která je už potvrzená, takže doufáme, že se nebude nic odkládat a podobně. Na nový Gran Turismo jsem rozhodně jako natěšený, protože jak někdo podotknul správně, Dirt 5 není hra, která je určená výhradně pro nový konzole, je to cross-gen titul, takže pořád je do značné míry celý ten systém té hry svázaný právě s nutností toho, aby fungoval a běžel na těch dosluhujících konzolích, takže to není úplně tak, jako férový, řekněme, porovnávat to prostě s nějakým naším největším očekáváním z nějakých teaser trailerů Gran Turismo, potažmo třeba vlastně. Forzy nový. To je dobrý point, že prostě pořád je to cross-gen hra. Tak. To, že očekáme nějaký upgrade, tak vlastně my jsme nebyli úplně přesně ubezpečeni v tom, jak velký ten upgrade bude. Mluvilo se o frame rateu, mluvilo se samozřejmě o nějakém rozlišení, ale výsledku to nemusí tolik znamenat. Takže tady to očekávání musíme dost krotit. Pojďme si projet třídy těch aut. Já si myslím, určitě, že lidi, jasně, co chtějí zhrát závodní hry, tak je to určitě zajímá. Já tady pořád mačkám ten D-pad, který je extrémně hlasitý. To znamená, je dost hlasitý. No. Budu se pohybovat páčkama. To jsme. GT Class, ne všechny auta jsou úplně vyfabrikovaný a umělý. Spousta z nich skutečně v rally nějakým způsobem fungovala. Tady Aston. Bávo N2 Competition taky někdo používal v rally, mám takový pocit. Mustang GT4 úplně na rally není, ale dejme to tomu. Myslím, že úplně ne. Někdo asi má jako velkou přestajovost. Abarth starý, nebo ten novej, nevím, taky úplně asi se někde pohybuje. Asi spíš taky ne. No. Elise RGTčko, asi jo, asi se možná někde ukázal, ale je to taková zásnost. 913 jezdila rally celkem úspěšně. A TT Safari, nějaký konceptí, který já jsem upřímně neviděl. Docela divočina, jak vidíš, tak ten design je tady u těch GTčkových a ještě docela v pohodě. Superlighty. Tady se to víceméně pohybuje v rámci možností celkem dobře, ale tohle je upřímně půda, kterou já nemám prozkoumanou. Já tyhle tady to absolutně jako neznám. Vím, že ty auta existují, to je jako bizár, ale samozřejmě spoustu těch aut už jste mohli vidět v předchozích dětech. Ukaž mi tam to ještě, tam to jsem měl, když jsem byl malej, jako autíčko takový. Si předběh dobu. S tady velkýma kolama. To Volkswagen bylo. Ukazuje. Ono, když to rozjelo proti zdi, tak se to otočilo a ono to jako jelo i, to byl takový roll cage. Já vím, co myslíš, to byly ty velký kola a ta kasta byla vlastně menší než ty hrany, jo, takže se tam vešel. To jsem vždycky chtěl, neměli jsme peníze, takže jsem nedostal nic. No, tak já jsem prostě syn doktora, že jo. Právě, no, a já jsem z Mansdorfu, takže asi to mluví o všem. Já jsem syn bývalého vojenského. Jo, ještě pozor, navíc, jo, tak ještě navíc. Tak si vyhrál ten souboj, já nemám čím to přebít. No ne, spíš jsem to chtěl jako vrátit zpátky někam jako k realitě, jo? Že prostě můj otec není žádný jako kosmetický chirurg. Nebo ale je to doktor, to se počítá. To se počítá. Tady ty bobří pick-upy v rally samozřejmě taky zní celkem fajn, nebo v nějakém jako off-roadovém závodění. Chevrolet Cora, Bison, jasně. Escalade jezdit jako v bordelu musí být docela zábavný. Myslím si, že půlka, to se zlomí v půlce, půlka gangsterů v Detroitu by ti to vybrátila, ale možná jo. Cayenne Transiberia, hezký, je dobrý, že tam je aspoň Porsche. Objevuje se tam spousta konceptů. Auto Ilona Muska, ne? Ilona Muska, to maximálně. Hele, je tam spousta konceptů, jsou elektrický. Ostatně my jsme viděli ten Volkswagen, viděli jsme i tady tu Audinu a Aston Martin DBX je fajn. Já si ještě v rychlosti koukneme, co tady máme, co by stálo za to. Jak vidíš, těch klas je fakt spousta. 90, 80. Mrkneme ještě 80. Samozřejmě. No, klasiky, které lidi milují. Krásné auta do dneška, prostě dávají smysl. Máme nějaký peníze si pak nějaký koupit, aby jsme nejezdili s těma defauntníma pouze a jenom, takže se pohneme asi dál v těch závodech. Ale pokud jde o výběr, tak si stěžovat nemůžete určitě. To si myslím, že to je jedna jako z aspektů, který se určitě nabízí. Hele, já teďka tady zkusím, bav naše diváky chvilku. Tak, já budu zkusit mluvit něco ještě k těm ostatním eventům, co tady máme. Tak, throwdowns jsou víceméně nějaký jako specifický závody, které jsou mají jasnou formu, odemknou se v průběhu času tím, že vlastně vyhráváte a odměnou jsou nějaký unikátní rewardy v podobě polepů a vizuálních improvementů. Sponzoři. Byť tvoří celkem malou část nějakých odměn a týmety kolem, tak víceméně přispívají k vydělávání peněz. To znamená zaplnění podmínek, nějakým způsobem dostáváte víc dollars, když se vám to daří, ale opět nepřináší nějakou revoluční feature, která by se nabízela. Tak, znech teďka ještě štracha ovladač, aby jsme vyzkoušeli split screen s trochou možností. Bohužel tady se ovladače ztrácejí, máme tady nějaký skřítky, které je žerou, takže kabel máme, to je ten menší problém. OK, tak ale skočíme do závodu zatím, ať se pohneme dál, než tam zdená něco najde. Co se týká aut, tak kupme si něco nového. Koupíme si třeba Fiestu, ta dává smysl.
Tak, právě jsme utratili všechny dobře vydělané peníze, takže budeme teďka zase dřít bídu s nouzí, než vyděláme další mince. Tak, jdem dál. Ultracross, jak vidíte, tak těch tratí jako projíždíme docela dost. Nějakým způsobem se to jako dost dobře střídá. A to Oslo a specificky zima má celkem fajn kouzlo, protože když začnete hrát, tak se často jako odehráváte v pěkný prosluněný lokaci a skončíte úplně ve velký vánici, což myslím, že je konkrétně případ tady tratě. Je sama Fabie, OK. Cítím se jako doma. Jsem trošku prase, tady se omlouvám za svoje ježdění, protože přece jenom to ajíčko si ani nezaslouží nějaký hezký chování. No. Tak a přepneme se dál. Tak co, už jsme našli kabel? Nemáme. Split screen nebude. Největší problém kanceláře tady herních novinářů je ten, že není kabel. Všechny hardware, ale kabely bohužel nejsou. To se tak stává. Ty příměry, kdy tu dvě, tam určitě člověk musí být opatrný. Tam už je pak spíš otázka vkusu, než nutně nějakého pocitu, co je lepší a horší. Dirt 5 má skutečně svoje krásy, ale na úplně jiný vlastně úrovni nějakých jako hodnot. Dirt 5 se ani nesnaží být ostatně simulace jako Dirt Rally. Tam přece jenom ten fokus na určitý feature je postavený jinak a úplně jinde. Tak máme tři kola, je to jeden z těch závodů, který možná bude trošku zatápět, ale zatím se zdá, že jsem docela v pohodě ve smyslu náskoku. Bohužel ani ty samotné sekundární úkoly, které vidíte po levé straně obrazovky, které vás vlastně mají trošku zmotivovat k tomu je plnit, tak nepřináší nic až tak speciálního v tomhle ohledu. Jasně, víc peněz, víc XPček, ale vracíme se zase zpátky k tomu, že ty odměny samotné nejsou až tak úplně... troll mi to tady pauzuje. Nejsou až tak atraktivní na to, abyste se museli vždycky za každých okolností nutit je plnit. To si myslím, že potřeba si rozmyslet co nejdřív. Dokázali jsme to, omlouvám se. Nakonec. Obzvlášť máme, tak já dojedu závod a mrkneme se na ten split screen. To jasně, si myslím, jasně, že je dost podstatná věc. Tady jsme teda přeskočili k nějaký vánici. Tak, jsme v Oslu. Jak jsem vyprávěl, to je vlastně závod, který začíná za úplně čistého počasí a teďka se postupně začíná prohlubovat ta vánice a hustota toho, co vidíš. Mm-hmm. Přímě ve spoustě případech na konci závodu já už jsem fakt neviděl a musel jsem i připnout tu kameru, protože vlastně vidíš tak na plometry před sebe, že s nějakou mlhou a s větrem a se vším. A tady skutečně Dirt jako kraluje v tom smyslu, jaký jako scénáře připraví. Ale hrozně se mi líbí třeba zpracování toho nebe, který jako zcela odpovídá té realitě, že vlastně, když se třeba od města odráží prostě světlo do takovýchhlech jako sněžných mraků de facto, tak to má přesně tenhle ten takový speciální jako narůžovělý, šedej, takový odstín. Jo, to je super. Hrozně podobný a pak já to mám vždycky spojený prostě s jako Vánocema. Protože zase v zimě třeba pouliční lampy, které jsou převážně žlutý, tak zase jako do pokoje, že jo, přes ten sníh odrážejí takovýto žluto-oranžový světlo. Pravda. A fakt to jako vypadá docela hezky, to se jim podařilo nasimulovat jako fajn. Tady si všimně, že i ta trať se vlastně pokrývá tím sněhem, že je vidět, jak je hustější, to znamená předtím nějaký brázdy, které byly vidět, tak už teďka vidět nejsou. Je to detail, který bys čekal automaticky, ale samozřejmě potřeba nějakým způsobem jako i na tyhle věci brát zřetel. Ještě jedno kolo, to poslední už bude fakt dost jako hustý, tam mlha se ještě zesílí, pokud se nepletu. Jasně. Jinak padá tady neustále Dirt Rally, Dirt Rally 2, srovnávačky s Dirt 5, jak už i tady třeba Tomáš Maňhal v tom chatu podotýká, to jsou prostě dvě úplně odlišné hry, cílící na úplně jiný publikum. Prostě neradno asi srovnávat, opravdu, protože tohle je fakt přiznaná arkáda. Tohle není něco, co by mělo jakýmkoliv způsobem líst do zelí prostě simulátorům a prostě budou to hrát lidi, kteří prostě pak jako se rádi vozejí. Tak, jasně. A mě vždycky jako ten jízdní model bavil u takových těch věcí, jako je Grid, jako byly ty předchozí Colin McRae Dirt, pak Dirt, když to teda ztratilo ten příjmek toho jezdce. A vlastně jako umím si představit, že s nějakým naštelováním obtížnosti, tak jim přijde, že seš opravdu jako overpowered úplně, takže by to vlastně jako mohlo být docela příjemný, ale furt, jak jsem už říkal před chvilkou, tak jsem zaražený trochu tou grafikou a celkově vlastně tím podáním. Ale jak říkáš, pokud je to prostě daný i tím, že když to sledoval na PlayStationu 4 z televize, z nějakého metru dvou, já nevím, jak daleko to máš, tak se tam určitý nějaký nedostatky můžou takhle jako ty se zamaskují, dost dobře. Přesně tak, ty značky se jmenujou na schvál a vychází v úplně jiných oknech s jiným jako
obsahem záměrně. Mm-hmm. To, že je to arkáda, často lidi používají jako nějaký jako hanlivý pojmenování, není. Je to zábavná arkáda v tom smyslu, jak se řídí a jak se hraje, to je potřeba si samozřejmě přiznat. To absolutně není špatně a pořád je tady prostě na vás se vybrat. To je to vlastně o vkusu spíš teďka, než o nějakým jako porovnávání. To si myslím, že musíme všichni brát tam potaz. Všichni říkají, že jsi pak měl zvýšit obtížnost, že to je prostě exibice. Zkusíme to. Zkusíme to, ať to je prostě nějaké trošku dynamiky, nicméně samotný nějaký jako přetlačování se s lidma nebo s ostatníma závodníkama není nějaké zábavný. Je to prostě jako bouchání velkých těžkých krabic do sebe. Chápu. Jinak Viktor Leštino, hrajeme to na Xboxu Series X, hele, je to i v titulku tohohle videa, nejenom v popisku, je to v titulku tohohle videa. Číst zadání nebolí, nám vždycky říkal náš fyzikář Petr Špína. Špína. Zdravíme do Hradce Králové. Tak, teďka my můžeme vyzkoušet no, počkej, split screen. Vyzkoušíme split screen, tak já se joinu jako Star Raider. Radler. Radler takzvaný, to jsem já. Tak uvidíme, co se stane. Ahoj Zdeněk. To jsem já Zdeněk tady. Přišel. Ahoj Zdeněk. Zdeněk je tu. Tak. Dobrá, tak jo, tak já budu mástra, budu vybírat závody, OK? Roosevelt Bridge, New York, ten je ten ledový, led jsme ještě neviděli, tak si dáme led. Uvidíme, co se stane. Moc děkujeme Honzovi Saurusovi, že se stal hrdým fanouškem Vortexu. Ano. Skvělý. Děkujeme. A pozor, to už jsou dvě hry v jednom. Tak. Ano, tak já si... Ten obraz ani takhle jako z vrchu nevypadá úplně prasácky, jako ošklivě. To vlastně vypadá docela v pohodě na to, že to je split screen. Vlastně zatím jako jo. On tam nebyl nějaký extrajský předtím, takže... Tak já si taky vezmu Škodovku. Vezmu Škodovku a já vezmu Fiestu, ať jsme trošku rozdílení. Dobře, tak byli... ať se poznáme. Aby jsme nebyli... Já bych chtěl nějaký nový polepy, ne ty moje nusný... Vyrobení. Ale pravda, tak bych se taky mohl chodit. Bohužel nemáme, ještě jsme příliš malí a slabí. Level, jasně, v pohodě. Malí a slabí jsme, tak. No jasně, hele, co bys si chtěl po ledu? Ježišmarja, to já nemám zkušenost s ledem. Ono to není tak hrozný upřímně. Já jsem si myslel, že to bude trošku větší divočina, ale není. Je to takový jako klouzavější bahno, takže okay. Pokud čekáte nějaký extra velký klouzání, tak ne. V tomhle ohledu to není. Tak. My zkoušíme závod, pak to napálíme trošku větší obtížnost. Roosevelt mostě. V novém myslím, že pod ním, ne. Dokonce pod ním, ano. Bohužel takový štěstí nemáme. Ano, hezké, krásné. Tak já get jsem, ready, boy. Já jsem bílej, ty jsi zelenej, tak to je fajn. To jsme jak takový chobotnice. Tak jo. Je takhle, OK. Já se budu jak do tebe omlám nedrcnul, ty jsi mě pak tady to nepobodal něčím. Já vím, jak jsi nervózní, když hraješ a někdo ti škodí. Prosím tě, Petře. Tak bych tě nechtěl úplně vytočit. Ty jsi trapnej. Ale sedět, ty po tobě to nějak jde dneska, Zdeňku? To tady bouchá s těma prasatama vzadu, který úplně jako nevědějí, co dělají, že mě tady strká tím golfem nebo tím pólem malým přiblblím. Ne, to nejde, tak to bude lepší. To bude lepší. Já bych tě ještě zmát vrchu, protože tady to není závod nás proti ním, ale mě proti tobě. Aha. A zdar, vole. Čau. Platíš mi nárazníky, kamo. Ano. No vidíš, jak to jde. Mně se líbí, jak ty motorky tady řvou. Hele, všimni si, že to jsou nejhlasitější ze všech. Ale všimni si, že tady to ajíčko najednou docela jako kompetitivní, ne? No jako já... Tady už není najednou tak jako pomalý, ty vole. Jako rázem, jako jo, no. A to teda nemůžu úplně říct, že bych jako se nesnažil. Ne, neflákáš se. No, tady mě skřípnul ten Mongol, takže jsem tě vzal taky. Je mi líto, ale... Ty ale jdi někam. Věř, ty vetři, ty vole. Fakt, ne. Zpátky do Boleslavy s tebou, ty. Prasist. Ty vole, no tak teď jsem úplně vajzlu. No, ale to jsme všichni, protože jako já nevím, že nejedeme úplně dobře, ale současně zase nefailem tak moc, aby jsme jako nestíhali najednou. Jo, to je přesně to, o čem jsem mluvil. To se samozřejmě děje i mimo split screen, to se děje i ve hře pro jednoho hráče, kdy občas zkrátka budete mít problémy vůbec jako se držet v tempu těch ostatních. A já jsem hodně to prosmikoval tady. To je dobrý, ale bavím, jak se držíme vedle sebe, jako to je minimálně jako tandemově docela hezký pohled. Teď jsem to taky. Já jsem to zase tady. No tak ty vole, já jsem jak přeskopírák. Na mě koukáš, vole, já čumím na tebe a dělám chyby, že jo? Věříš špatnému člověku, já to říkám pořád, já jsem nedůvěryhodný v těchto věcech. A ten odhad takhle u té kamery ze třetího pohledu není úplně dobrý. Já právě mám rád, no. Taky ne, taky to musíme hodit. Třeba takhle. No, ale tak to už to je... devátý, pěkně. No, tak to je špatný. No, tak to je ta obtížnost, o které jsme mluvili, no. Najednou je to jednodušší. To je teda šílený. A možná, jestli ta obtížnost není nějak jako nabůstěná tím, že hrajeme dva, jako nedává to smysl, ale kdo ví, co se děje vevnitř. Co se děje vevnitř? Někdo říká, že se prý po zapnutí split screenu vypnul zvuk hry, ale to je blbost. Já tady vidím, že to jako pořád běží, jo. Takže jako Honza Zalobák nám tady říká, že jako zvuk nemáme, ale já prostě prokazatelně vidím, že tam nějaký zvuk jede. OK, takže hele, jdeme další závod. Zkusíme něco jiného, že jsme ověřili tu obtížnost, no, že to není úplnej fail. Dáme si sprint, závody, který, jak jako název říká, z bodu A do bodu B, žádný okruhy. Opět
OK, tak jo, teďka bude sranda, kamo. Dobrý, ne? To je, když tak potřebuješ na nákup... To je nějaká odpalovací rampa, to je nějaká Kaťuša, ne? To když jedeš závod, tak potom pak skáčou ostatní auta o těch spoilerech. OK. No nic, no tak... Ber si plamínky, já se vezmu tady... Já si beru plamen. Ale jako já říkám, jako tam nějaký zvuk tam jako vidím, takže je to zvláštní, jako že tam jako nebyl. Opravdu nejde zvuk, není zvuk ze hry, ale... Jako, vidíš to tady? Minimálně podle těch grafů to lítá, takže... Fakt jo, možná je to nějaký interní bug, to se taky mohlo stát, že prostě se ta hra rozbila. Jede ale hodně tiše, není zvuk, no to není možný, když tady úplně vidíme, jak to střílí. Můžeme poprosit operátora Jirku, aby jenom se... Tak tady ne. Víte, co udělá Jirka? Víte, co ten prasák? Ne, já to ani neřeknu. Můžeme prostě se podívat, jestli běží zvuk toho streamu. Nás tady musí trolit, protože já tady vidím ten zvuk, že tady jako jede. Ne, jako takhle, podívat se na svůj počítači, tady to neuvidíš, Jirko. Potichu, jo, to je zajímavý. Tak možná to je nějaký bug jako přímo v té hře samotný. To je nějak potichu, ale hej, ty vole. To zvuk hry, jo. Zvuk hry, no. Tak. Náš kolega nám to potvrdí. Přesně. Hodný soused Jirka Bigas. Tak. A to takhle dokola, jo. To bylo jako v takovýhle super aréně. Teď je to teda, se opravím, že to není sprint z bodu A do bodu B, ale sprint ve smyslu jakých závodů. Ty vole, to bude poskočilo, to je jak nějaký pasáček koní. No. To zhruba je stejný závod. Ty vole, co to je? Já nezvyk, viď? Co to je? Já tady nechci hoblovat tuhle věc. Musíš být silný. Hobluj a do světa se vydej. Koblížky do baťoha a jdem. Počkej, já jsem zase poslední. No to jsme dva. Je to tady všechno dobrý. Tak. Přesně. Ale to se vůbec nedá uřídit, já to vůbec nechápu. Viď? Je to divný, no. Ne, to je zvyk. To jsou fakt specifický závodní kategorie, které jsou jako úplně jiný. Ale samozřejmě v Americe velmi oblíbený. On to jako ale jede jako hrozně doleva. Jo. Tak jako i doprava. Trakce je fakt jako šílená u těch strojů. Jo, tak to je nechceš, dobrý. Nechceš, tady s tým mříže to fakt nechceš vidět v té klece. Já chci být mříže, prosím. To se vůbec nedá ovládat. Nebo jako dál, já jsem úplně jako jantar prostě. Ne, je to fakt těžký. A jak vidíš, tak tady... Vždycky zachytnul ty zdi, že jo? Tady zase nestíháme úplně, z nějakého důvodu. Tak mě takovou předu prostě o ovál. Zajímavý, no. Tady to AIčko se docela jako drží, tyjo. Teď jsem to tak trochu jako na to možná vyzral, že jsem to tam úplně nechal přetočit a pak jsem to prostě vybral z toho šíleného smyku. Takzvaného šmejru, jak se říkal, když jsem byl malej. Tak. No, ale neflákáme se, ale stejně to úplně jako... No tak já se tady flákám očividně, to jako moc nejde, tyjo. Tak, hele, zajímavý. Ano, to je tak slovo, kterým bych toho hodnotil zhruba. Tohle je zajímavý. Ta obtížnost mě vlastně jako zajímá, co se to vlastně děje. Pokud dovolíš, tak můžeme vyzkoušet ten závod nastartovat bez split screenu. Jo. Jestli to má... Ten stejný závod, tak. Jasně. Akorát teď já nevím, jak z toho split screenu mám vyskočit. To zjistíme. Jasně. Zjistíme, co se hnedka stane, protože tady to je fakt podivný. Takhle jako podivný problémy s obtížností jsem nezažíval, ani když jsem to hrál já bokem. A ty nekonzistence jsou fakt výrazný. No, jak z toho vyskočit, to je dobrá. Hele, já vůbec netuším, ale hele, teď jsem to asi vypadalo, že už jsem jako odpojený. Protože tam najednou napsal Join Split Screen, já jsem znal, že to stejný a ono se to asi odpojilo. Každopádně, tady píše Jirka Zima, tohle jsem řídil, říká, naživo. Fakt jo. A ten pocit z toho je, jak kdyby tě posadili na bíka a řekli tě, zkusil držet na silnici. Ty jsi to pustil? Ne. Bohužel nás pořád, zkus ještě ten Split Screen, zkus se odlásit, ten hoře Radler. Jo, jasně, ale to... A ono to nejde. Join again, on už tam teda byl joinutý, ale teda kluci. To je zvláštní. Kluci a páni. Nevadí, počkej, možná tak, to nebudeme řešit, možná. Počkej, tak já to zkusím takhle. Že jako vypnu ovladač. No, dobrý point. Vyřešeno, ok, tak takhle. Takový rychlý to je docela dobrý zase. A jenom si ověříme, že to teďka bude jednodušší. Pokud ne, tak je tam nějaká divočina na pozadí, kterou už my nezměníme a neovlivníme. Jasně. Ale vím, že tenhle závod já jsem vyhrál asi na podruhý, po tom, co jsem se jako probudil z toho, jak šíleně se to řídí. Nicméně zážitek doopravdy to musí být asi docela teda docela dobrý. To si fakt zjistil, jak to vlastně půjde, fakt jako for science. To je dobrý peklo, ne? Tak to říct. Nejsem si úplně jako sebejistý v tomhle, ano. Pokud jde o to řízení, ale možná, že když budu trošku jen trpělivý, tak to půjde. To vnitřní stopu, takovou zkracovací, tak ale trošku vlastně máš ten výjezd jako rychlej, takže to vlastně jako limituje. No ale minimálně ti jako ne, prostě automaticky neodjeli, nebo tak, nevím.
Ne, fakt je, to, je tam něco špatně. Nevím, ale i ten závod na tom, letě přece nebyl jako... Do té doby si, byl před ním a prostě vždycky o půl prostě trati. Že? Tak no. Jako, co mě napadá je, že to nějakým způsobem upscale tu obtížnost. Jak to dělá třeba RPGčka, samozřejmě další hráč to má pomoc, ale v případě závodní hry tomu tak úplně není. Jo, tam, když se druhý hráč přidá, tak to o pomoc už moc nebývá. Teďka tam dělal jasně chybu, takže se propadl, ale zase seš jako v kontaktu, což předtím nešlo. Ne, tam se ani se nehejval dopředu, to prostě jenom užděl. Jo, takže tady abyste jenom viděli, tak není to o tom, že bychom byli jenom špatní, my jsme špatní a ta hra no, s tím nějakým způsobem pracuje. Takže, to je správně. V tomhle ohledu tady se prostě něco děje, jo, skutečně je to nekonzistentní, jak se to chová, jak víš, tak dělají víc chyb, víš, tady se tam nějaké mlátí kolem těch. No, předtím. Jo, takže předtím. Tak, můžeme pokračovat dál minimálně, aby jsme jenom jako viděli, že to skutečně tam něco je, něco tam drhne. Je to nastavené na simulaci nebo arkádu? Ne, není ani na jedno, je to prostě jenom arkáda. My si můžeme samozřejmě vypnout ty pomocníky, ale nějaký rozdílný model, přísnej a mý přísnej ve smyslu jízdního modelu, tady není, bohužel. Mám se tam připojit nebo už ne? Dejme jasně. Jo, tak ještě. Hele, pokud máme prohrát, tak ať proháme společně. Já v tom nechci být sám. Dáme si Ultracross v Itálii. Tak. Pardon, to mi. Do toho skočil. V Itálii, anebo ne Čínu, Čínu jsme ještě neměli, mám Čínu jsme ještě neměli, pojďme. Uvidíme Čínu. S těma artama asi někdo pěkně vyhrál, jsou docela jako crazy. A občas dokonce nastane moment, kdy se ty třídy mixují, to znamená, že v jednom závodě máš jak tady ty velký, jak se to říká? Auta. Auta a máš třeba i malý auta k ním, když potřebuješ. Tak, já jsem si... Outsource, okay. My nezdílíme prachy, viď? Nebo jako, že... Ne, já jsem všechny utratil předtím. Aha, tak v pohodě, tak já si prostě vezmu tady toho. Takže budeme jezdit stejnou káru. Ale jak říkám, z pohledu diváka tam není nic rozdílného. A jinak, Šamoran. Jirka mi ještě říká, není možný, že když jsem se napojil já, že to bralo třeba obtížnost druhého profilu. Hele, je to spíš nemožný, vzhledem k tomu, že já jsem defaultní nastavení nehrál na svém profilu a zkoušel jsem to jenom z našeho redakčního. Takže tam se nemá kde jaký profil vzít, pokud tam není právě přes nějaký defaultní, který byl jako náročnější. Ne, nedává to smysl celý, je to prostě nějak nakopnutý. Tohle se ostatně pak děje, ale v single playeru, ale ne takhle často, ale ne takhle extrémně, takže je to možná otázka nějakého dorozumění nebo fixování. Ach. No a už mi prostě všichni ujeli. No, já tě budu jistit ze zadu. Prostě a... Já tě jistím ze zadu. A rád si jistič. Tady opřel o tu zeď, okay, prase. Jak vidíš, tak se zbrzděním úplně tady jako nepářu. Má to svoje důvody, chci být první. Tak, tady se ale celkem jako tebe se daří, ty se tam hneš. No, zkusíme to takhle. Samozřejmě já obecně preferuji pohled z kabiny, ne vždycky je to ve hře jako je tahle úplně praktický, protože přece jenom půlku času nevidíš nic přes ten bordel nebo kapky. Jasně, já mám rád za tenhle pohled, ale i tu kabinu zvládám. Všechno pro mě lepší než third person, nějaká chase kamera. To prostě přijde vždycky divná, no. To já prostě nezvládám kvůli tomu, že já prostě jako nemám přehled, jako co se děje před tím autem, nebo prostě jako nejsem přesný. Mnohem třeba dřív brzdím, jo. Když mám tu third person kameru, to mám fakt jako vyzkoušený a fakt mi to jako s tím nejde. Motory to je strašný, ty. Dobrá bruska, ty vole. Ty motory, přesně. Tak. Ale jo, tady ten závod se zrovna zadařil. Já tě možná ještě dotáhnu. No, ještě máme kolečko a půl, tak aby jsme super jako nezostudili naší Vortex ligu. Tak nehlašte se do ní, neexistuje. Neexistuje zatím, ale můžete ji založit, kdybyste chtěli třeba tým reprezentovat nás, tak zakládajte. Ne, jak říká Jirka, prostě nic nezakládejte. Myslím, jenom v dirtu nic nezakládejte někde, jenom v dirtu. Ale už jsme vepředu dva, takže hele, jsme v pohodě. Já tě vidím, ty jsi za mnou hrozný jako supič. Vypadni z té cesty. Ty jsi ale imbecil. Jeď. Proč mě narámoval? Protože chci být první a chci, aby si prohrál. Petře. Já chci, aby si byl poslední a já byl první. Tak to mám v životě, já jsem přející člověk. Co je dobromyslný samozřejmě. Nikomu nepřeju neštěstí nebo jako selhání samozřejmě. Polip mi čau. Teďka se musím dostat tak daleko, protože jenom trefím v zatáčce. Ne, já to neudělám, že jo. Ale mohl bys, abych se ani nezlobil. Ne, já prostě nejsem takový jako prasok. Takže jsem já prasok, jo. Ano. Okej, okay, máš pravdu. No, teď jsem to podělal, že jo, protože jsem myslel, že mi to nevynese takhle. A ono vyneslo... Force jedinou fyziku tady simuluje ten ovladec skutečně. Hra samotná úplně, ach.
Dobrý, a moje bomboniera tady úplně se směje. Já jsem tě spíš jenom tak jako postrčil, to je, abych to, věděl, že tam seš, věď. Ten neférák. Ty, oni se hrnou, ale už jdou po tobě. Máš je za sebou. Trace s kamerou. Abych se bál, teďku. Abych byl velmi opatrný, aby tě nedojeli a ne, jako na Dakaru tě neobrali všechno, co máš. To je bába, je opatrný. No to je bába, je hlavně Dakaru. Tak to je jasný. Bába je Dakar. Paní Dakarová. Paní Dakar. To bylo Dakarpa trasová. Takže jak když mi takhle ujíždíš, vyprdni se na to. Skill, nevím. No, Mikrotransakce, jsem si nakoupil nějaký vůz. No to podotknout, že teda ani neexistuje žádná možnost, jak funkčně ty stroje vylepšovat. Nemáte možnost, když vám to nejde, třeba koupit silnější motor, převodovku, brzdy nebo tak, na to vývojáři v tom případě rezignovali. Prděle. Hele, oni tě ještě možná... No ano, buď ticho, soustřed se na sebe a vůbec nekomentuj tvoji jízdu. Já jsem vepředu, mám hrozně, jako se nudím tady, jak jsem tady sám, tak vidím, co mi zbývá je komentovat tvoji jízdu. No, tak já prostě budu třetí, no, protože tady prostě A-jacket, vole, mi tady prostě třetí. Jo, já budu čtvrtý, panečku! Jak se tam natlačil, ty vole. Ale spousta těch závodníků je na té cílovce úplně jako maniakálně rychlej z nějakého důvodu. Nedává mi to často smysl. Nevím, bylo pěkný, no. Tak, ale hele, dostali jsme achievement, to se samozřejmě počítá, to chceš. Paráda. To je jako odměna za to, se hodí. A nevím, jestli ta leveluje, že ten druhý profil. Možná jo, když se pak na něj připojíš, tak třeba to půjde. A nevím, jak to funguje, tady nechci lhát. Tady samozřejmě dostávám odměny jenom já, protože je to hlavní profil. Ach jo. Co soundtrack se tady ptají lidi, tak částečně asi něco slyšíte. Líbilo se ti to? Ten soundtrack? Není to úplně můj mix, je to kombinace moderní taneční hudby, nějaký lehký rock a podobně. Je to málo black a málo metal? Je to taky moc pozitivní a barevný. Není to úplně moc jako něco pro mě. Já, co by depresivní člověk, jsem samozřejmě jako nevyhovující. Sponzoři. Jak jsem říkal, každý sponzor má trošku jiné nároky na to vyplacení bonusu. Výsledku to nepřidává nějakou velkou míru taktiky nebo řekněme extrémní míry motivace a důvodu se snažit. Zkrátka víc peněz, víc XPček se hodí. Chceš vás sponzorovat AMD? Jo, AMD je dobrý. AMD KN, dáme si AMD, protože přece jenom třeba dostaneme grafiku teďka navíc. Jak víš, tak jsme budeli dostatek závodu na to, aby jsme si odemkli další porci. Tomu se vlastně říká kapitoly v nějakém jazyce té hry. A těch, jak vidíš, jako spektrum závodů, který se jako otevřelo, je zase dost jako široký. Tady to už je docela jako velký seznam a postupně to pak jako roste dál a dál. Hele, máme ještě takových 7 minut na to, tam ještě prostě třeba kejchnout nějaký jeden závod. Hele, a co tu arénu? Jasně, můžeš ukázat editor. Create Discover. Tak ten create, no. Počkej, proč to nešlo? Potřebujeme live. Parental Control nám to nedovoluje. Já jsem se tím hrál s Parental Controlem. Ono. A to není třeba. Discover nám dovolí projíždět ostatní výtvory, my si dáme náš vlastní samozřejmě. Okay. Jsme si ukázali ty nástroje. OK, dobře, tak jo. Nevytvoříme asi nic hezkýho. Jak vidíš, tak těch layoutů nějakého pozadí tady teďka ještě jako docela málo. Asi časem budou přibývat, dá se očekávat. Všechny povrchy jsou jenom špína, žádný asfalt, když jsme to můžeme postavit. Takže máš tři nějaký profily, vlastně disciplíny, podle kterých ty pak stavíš. My zkusíme džinkánu, tak ti dovolí dělat prostě jako divočinu. Nic mě stavit můžeš, co chceš, kde chceš a jak chceš. Samotné podmínky toho splnění závodu se pak samozřejmě jako máš doslova stadion teda, v rámci kterého to můžeš vytvořit a zároveň asi hnedka pak odstartovat nějaký test, že jo? Přesně tak. Předtím, než to publishneš, tak musíš ten závod sám dokončit, aby si jako nastavil nějaký benchmark. Jo, jasně, to je první jako krok, aby se zvalidoval, že to není úplný bullshit. Práce s kamerou, jasně, create, ale budu trošku ještě fabulovat, co to týká toho ovládání. Ale já ještě znova tady jako Tomášovi, Váňovi a dalším, jo. Prostě já upřímně nevím o nikom, kdo by streamoval na YouTube prostě ve vyšším bitrateu, než který tady dáváme, protože to je maximum, co umí YouTube udělat. A prostě když ta hra je rychlá, tak se ten obraz rozpadá, jo, prostě já nevím, jak vypadají streamy někoho jiného z té hry, ale já prostě si nedělám iluze, že je to jako lepší, nebo prostě nevím, co jiného nastavit víc, aby to lepší bylo, protože prostě jenom krčím ramenama. Každopádně, Petře, co tady všechno máš za bloky? Hele, pojedeme si ty věci, samozřejmě nějaký jako karusel, když potřebuješ driftovat, když se na tajnou pohybuješ, jasně, tak dostáváš bodíky. Předpokládám, že budou i takový ty, jo, přesně, tady tyhle ty cedule, který máš prdelí, pak srážet, ano, jo, a tak ano, dále. Přesně, jasný. Tak jako celá gymkana je pak i součástí kariéry, jako samotný závody. Všechny tady ty objektíky ti dovolí trošku víc jako si vytvořit nějaký jasně jako místa, kde sbíráš ty body. To si myslím, že to je to, to klíčové. Bloky samozřejmě, když potřebuješ stavět trošku jako divočejší kreace. Jasně.
ty pak předpokládám jdou nějak jako obalit, že to je jako ten stavební materiál, který tak, prostě no. Jasně. Ten editor není ještě tak bohatý, jako má třeba za dávný době, já nevím, Tony Hawk's Pro Skater, který už používá ty nástroje ještě trošičku víc. Opět nějaký bariéry, pak určitá jiná forma bloků ve smyslu materiálu. Jasně, to jsou nějaký prachový, aby si byl konzistentní, tak chceš mít prostě všude špínu. Jo, pak tam jsou různý takovýhle překážky, bariéry. Ohrádky, různý, přesně tak, když potřebuješ. Jako... ploty a tak dále. Pak ty obruče pro nějaký skákání, trubky, koukáme konečně. Pro psy jako nějaký double decker a školní autobus. Jasně. No jasně, když chceš pak jako blbnout, ještě tam chybí monster trucky, vlastně to bylo komplet. Monster trucky, když jsem to řekl, tak Monster Energy, nečekaně. Science, industriální vlky, hele, je to fakt jako hodně samozřejmě. Já nemám úplně cíl a ambice postavit něco velkého, protože to je na dlouho. Prostě, jenom nám třeba ukáž, jak když postavíš něco, jak třeba rychle to rozkočí do toho testu, jestli to je instantní, nebo jestli tam nějaký loading a takový ty základní věci. Dáme tam aspoň nějakou... Pardon, mě se nějak rozsekla ta kamera trošku. Zoom in, zoom out, ale nic. Kamera Perspective RB, tak. Dobrý. Jasně, tak aby to by to dávalo smysl, jako úplno, ať to není úplná jako demence, tak zkusíme to se to na to dá jako napojit. Aha. Aspoň, že tam je nějaký magnetický jako Hele, aspoň přeskočíme třeba ten double ještě decker. Něco by si chtěl, jo? No má to jako odsuň tady tu stejnou plošinu, co jsi tam měl, jenom tam mezi nima udělej jo, takhle, jako to dílu a sem dej double decker třeba. No, dává smysl. Nebo něco takovýho prostě. A tak. Prostě, a naše trakce bude prostě jmenovat přeskakujeme double decker. To je dobrý, tak jo. Ještě kus, no jasně, super. A dej tam double decker, to. Tak. Easy. Double dicker. Double dicker, přesně, tak. Ale tam takhle, nebo? Ne, naší. Ale to je hrozně široký, že jo, to ne... To... Perspektiv, RB? Ano, a dneska ovládám hru poprvé, já se omlouvám. A nejde to zvětšit, nejde, viď? Nejde, ono spíš jenom ta plošina je fakt jako kravská, takže přisunem trošičku blíž. No jasně, přeskočíme tři double dickery, paráda. To nedělal v životě, já to dělám každý den. Super. Tak to bude samozřejmě asi pořád moc, ale... Tak je tady vidět, vy to teda nevidíte, vám to ukážu, když zkovám kameru a můžete se nám vrátit zpátky do toho Creator na chviličku. Přiš. Tak tady vidíte, že memory 0,2, máš tedy určitě limit na ty, na ty jednotlivý objekty, který nemůžeš prostě přeťápnout, jinak by to vyteklo tak, no. Z ramky. Nebo z něčeho. Nicméně pojďme to jenom vyzkoušet, tohle to samozřejmě nedáme, to vypadá jako totální monstrozita. Ach. To je jedno. A zatím klád nebudem. Objects required, jasně, my tady musíme ještě nastavit nějaký ty věci kvůli, tak, aspoň na body, zkusíme dát sem na konec. Jasně, protože to musíš jako dojet, že jo. Paráda, tak, teď by to mohlo fungovat. Když bychom měli být komplet. Tak, testing playground, pojď. Tak, je to hned. To je dobrý. To bude asi jako rozjesnula, takže... No, na práce, po střechách double deckerů, to jsem to líbí. Tak jako já ti to budu potřeba. Ale ještě to není úplně finální, jako přijde. Když jsme to publishnuli, tak samozřejmě pak lidi tím můžou nějakým způsobem hodnotit ten vzor, to je asi ta největší přidaná hodnota programu, protože ty sám samozřejmě můžeš ty věci používat, sám sbíráš nějaký léky a srdíčka, který prostě chceš, ale zase ta nemá to nějakou funkční obměnu zatím. Jo, takže zhruba takhle. Ale vlastně to vypadá docela pěkně ten editor, jako když má je, pak to prostě jako půl čas, tak by tam mohl vytvořit nějaký jako super věc. Pokud se člověk, který jako je hodně kreativní a aktivní těchto věci, tak by to mělo být docela široký. Zdá se mi, že to bylo prostě rozšiřovat, protože jak se viděl, ta poslední záložka mezi objektama je Amplified Edition, která teda spolíhá na to, že tam dodávají třeba jako další edice, dělají celička potenciální věc. Tak já bych to asi utnul pro dobro nás všech. No já myslím, že to bylo super. Tak. Jsem rád, že jsme vyzkoušeli i ten split screen, který fungoval. Překvapí dobře, ale až na ty problémy s obtížností. Jsme na konci. Tak, teď zase byla hra strašně nahlas, prostě to je jako takže maglajš, náročný dneska, ale v pořádku, došli jsme nakonec, nebo spíš možná dojeli. Petře, díky za tvůj čas, protože jako, já, teda vím, že to nebylo jednoduchý dneska, protože jako Petrovo zaměstnání je zaměstnání, který ho vytěžuje a museli jsme to nějak takhle poskládat, takže díky za to. No a ještě dneska pravděpodobně vyjde ještě jedno video, možná, koukám, spousta otazníků. Koukám tam na pana Jirku, to už dokonce okay, dávno tak... vyšlo, ježiš, já jsem už co pozadu, mystifikuješ. Úchylák, takže jsme na konci, ještě jednou Petře moc díky, na to video se určitě podívejte, to jsou otázky a odpovědi k PlayStationu a my ještě jdeme tady natočit nějakou recenzi, protože ještě Petr jednou recenzoval taky nějakou hru, ne tuhle, nějakou další, tak podobno. Těšte. Podobnou, prostě nespojuj. Tak se těšte, no a těšte se i na další videa, na další články a mějte se hezky. Čau. Ahoj.